Takže čau lidi, dneska je to video DIY na dečku. Vám se, jak tady s tím kroutím, na takovouhle dečku. Na takovouhle dečku. A můžeme jít na to. Co budeme potřebovat? Nějaký nůžky, které střihají. Provázek může být buď takovýhle, jak to používám na ohlávku. A fix a nějakýho koníka. Takže začneme tím, že si tady obkreslíme deku, já se vám takhle. Takže já už to mám takhle obkreslený a teď to jenom vystřihnu. Pak si vám ho ozvu. Takže už to mám takhle vystřihlý. Zkusím to tady na koníka, jestli mi to... Bude to na něj hezky, takže... A teď jak to máme? Si to tady takhle se vezmeme a rozstřihneme. Opatrně, aby se vám to nestalo to, co mě. No já jsem točila video a najednou jsem to rozstřihla. Takhle. A na druhý se vám ozvu. Takže už to mám takhle rozstřihlý. A teď si ustřihneme provázek. Já jsem si zvolila tenhle. Ustřihneme. Jak dlouhý chcete, jakože třeba nějak takto. Třeba když to děláme na Araba. A teď si to provlečeme. Mně to nejde, já se vám pak ozvu. Takže už to mám provlečený. A teď A teď to jenom zavážeme. Omlouvám se za zvuky. Já to už mám. A tohle si ustřihnu. Já jsem si musela vzít nový provázek. Takže já se vám to Takže já už to teda mám. Tak on nějak vypadá, já vám to pak ukážu a můžete si na ní, takže já už ji mám, můžete si na ní i napsat jméno, třeba je to Kuba můj. Přetáhnete a máte to. Takže takhle to dopadlo nějak a já se budu loučit a u dalšího videa čus. Jo, Kubo, kde vzal tu dečku? Fakt super.